Čau lidi, takže dneska si postavíme, nebo zkusíme postavit Šturm Tigra, což je vlastně stejný podvozek, jako má Tigr, akorát je, má, neřekl bych dělo, je to, oni tomu říkají vrhač raket, myslím, nebo není to raket, je to myslím vrhač raket. 385 mm, je to lodní kanón a je určený na bourání budov, takže postavíme zase stejný podvozek, jako má ten tady kamarád Tigr. A já jsem ho teda ještě, se přiznám, nestavil, takže dneska to je premiéra a tak nějak ho při tom natáčení budu vymýšlet. Podobně jako u té štuky, protože tam jsem taky úplně přesně nevěděl. A asi tak nějak. Takže takhle. A u toho Šturm Tigru tam bylo zajímavý docela, že on jako začínal takhle tady nahoře. No to je jedno, prostě uděláme zase ty blatníky takhle dopředu. A ten Tigr má takhle jakoby, takhle tady má to místo a ten Šturm Tigr prostě ani náhodou. Bych ho postavil možná už přímo asi takhle. A nebo se můžeme prostě nablít ty schody. Budeme tam takový jako, no to bude lepší asi. Sem taky dáme schody. A tady někde bude ten kanón, jo, tak já si dovolím třeba takhle sem zatím dá takhle jako blok. A udělal bych to asi takhle a tady bych zase teda dal ty schody, aby to nebylo úplně jako, aby to vypadalo jak bagr. Tak. Takže to bude vypadat trošku jako americký tank destroyer, ale nevadí. Tak. Teďka bych to postavil normálně takhle. A tady bych to jakoby ukončil. Asi nějak tak. Takže tohle bude náš Šturm Tigr. Dozadu nenablijem toto, takže to přistavíme takhle. A dáme si tam zase opět moje vysněné komínky, které si dávám prostě všude. Tak, otočíme. A tady bych to dostavil, aby to bylo takový nějaký. Tady by to šlo, jo, ono to půjde zbourat. Teď jsem si, já si sem tak dám pec. No, nedám. Jak se tam dává? Jo. Takhle. Víte, asi dát nemůžete, protože máte jiný textury, ale mě se tak líbí jako prostě motor. A když vrchu ty blotny. Dobře, jak je tam dávat nebudu. Tak, jinak jsem zapomněl zase tady pásy. Se tady staví takhle. Tak, a teďka taková trošku moje blbůstka. Jste si možná všimli. Že já tady mám... Můžete to postavit buď takhle, máte... Tohle je prostě normálně Šturm Tigr. A nebo si tam můžete dát dispenser. Tady když to vyboráte, tak asi... Ono to bude vidět, jo, ale... Bylo by to úplně ideální. Protože myslím takhle úplně krásně. Můžeme dát k tomu redstone. A když tady si zakrytujeme takhle střechu, jakože to můžem. Nějak takhle. Tak nám by to nemělo vadit do toho redstoneu. Pokud se nemýlím. A je tady i jakoby dost místa, takže tady si můžeme postavit žebřík, nebo nevím kam. Jak to, že to tady je, jsou schody. Takže on to nepůjde z žádné strany. No, nicméně tak teda v tom případě tady uděláme takhle takovou blbůstku. A tady bych postavil normálně jakoby poklop. Tak. A tady bych dal, co já vím, tlačítko. Jo. Přesně tak. A tady si můžete, já nevím, udělat průzory, nebo jak chcete, abych to takhle nechal. Tady by bylo možná dobrý to zakrytovat. Nějakým způsobem. Třeba takhle, jo, to by bylo docela dobrý. Tak. A vlezete si dovnitř. Myslím si, můžete dát nějaký hovadiny, jo, já nevím, něco prostě... Úplně cokoliv, to je úplně jedno. Třeba jakoby zásoba munice a takovýhle věci.
A ještě třeba, jakoby si se můžete dát, já bych řekl židli, ale to židla nebude, že jo. Spíš takovou. Tohle potřebovat nebudeme asi, takže to dáme takhle sem. No tak takhle. Tak, to je jakoby pozice řidiče, no prostě nějakou židli, aby tady bylo prostě méně místa, aby jste se připadali jako v tanku. Tak, teďka vem zase věcičku, která se jmenuje přesně tak. A můžete ji dát sem. Teďka se podíváme třeba, já nevím, jak se to dělá, jo, ale dobře, postavíme jakoby strom. Jo. A tady postavím třeba strom. Třeba takhle. Tady dáme větší obtížnost, aby to rychleji zhořelo. Můžeme vlít dovnitř. A nabil jsem to. Jo, jsou tam, vidíte to. A zapálíte to, můžete vlít ven. A tady vidíte, jak krásně se prostě strom hoří. Takže docela dobrá věc. Já nevím, třeba v multiplayeru by se to dalo někde využít, nebo já nevím, kdybyste stavili třeba nějaké město, obléhání nějakého města. Kdybyste prostě dostali dřevěné baráky a byste mohli zapalovat. A prostě Sturmpanzer takhle. Tady je drobná blbůstka, ono to vlastně půjde takhle, že jo. Jo, teď je to úplně super. Ještě tady, no, to nevadí. Tam to můžeme nechat. No a strom takhle úplně luxusně celý schořel, takže tady máte prostě Šturm Tigra. Zavřem poklop. A to je všecko. Takže se s vámi loučím a naschle.